Asi to budeme hodnotit pozitivně, protože dávali jsme si za cíl v té základní části top 4, protože 4 nejlepší týmy jsou nasazeni rovno do čtvrtfinále a vyhnou se před kolu. Takže cíl jsme splnili. Poté ve vyřazovacích fázích jsme chtěli už potom postupovat až do finále, což se nám podařilo, ale bohužel ve finále jsme prohrali se Spartou 3-0 a díky tomu jsme skončili druzí. Já si taky myslím, že s odstupem času to můžeme brát jako velký úspěch. Měli jsme za cíl víceméně umístit se do této trojky, jelikož před sezónou jsme počítali, že víceméně tři týmy, mezi kterými se to rozhodne a které si to spolu rozdají, tak budeme my Sparta a Slavie. A tím, že jsme se dostali do finále, tak jsme ten cíl splnili. Samozřejmě bohužel hořkost porážky ve finále trošku mrzí, ještě chvíli mrzet bude, ale pořád jsme se dostali mezi dva nejlepší kluby v Česku, což si myslím, že je velký úspěch. Lépe se vyspat možná asi, protože bohužel ty kola předtím v tom playoff zahráli kluci super a bohužel ten jeden den to nevyšlo, bylo to o gol každý zápas, takže si myslím, že to fakt bylo spíš jenom o tom, jak se kdo lépe vyspal, možná trochu lépe připravil, ale to člověk neví, no bohužel. Já si myslím, že všechny ty tři zápasy, jak už tady Flory řekl, tak byly o jeden gol. Nechci se vymlouvat, asi si to kluci zasloužili trošku víc a šli tomu trošičku víc naproti, ale jak už tady u té hry víme, tak funguje trošičku i štěstíčka, kdy my jsme tam některé šance neproměnili, oni naopak jo, a potom už se ten vývoj toho utkání těžko dotahoval. Já souhlasím s klukama, protože Sparta byla asi lépe připravená než my. Sice měli trošku víc štěstí, ale to k tomu patří. My jsme tahali za kratší konec a bohužel to tak dopadlo. Minimálně zopakovat ten úspěch toho finále, ale určitě bychom to, když už se tam dostaneme, tak to budeme chtít urvat pro sebe. Příští sezonu asi budeme to chtít zopakovat a celé to nakonec i vyhrát. Jako zkušenost je to určitě super, jo? Jako vidět kluky, jak tak nějak spolupracují a takhle. Bylo super taky se podívat do zákulisí klubu, bylo jako super pro mě jako rodilého Ostraváka, takže asi takhle za mě, jako asi nejsem úplně spokojený s tím, jak to byla, dopadla sezona jako z mojí strany. Určitě to mohlo být lepší, ale jsou to zkušenosti, které sbírám takhle a snad ta příští sezona, pokud bude, bude lepší. No. Ať se toho určitě nebojí, jako je, nedáte, jako pokud neskusí, člověk neví, jo, takže nemusí to být do Baníku, samozřejmě, že to být kdekoliv jinde, třeba můžou, já jsem prošel vlastně skrz Vysokou školu baňskou, kde máme my e-sport a takhle jsme se vlastně seznámili s klukama. A tak možná tam zkusit, tam máme FIFA sekci nebo EAFC sekci a třeba si Baník těch dalších talentů taky všimne. Ještě nás 6.4. čeká finále mistrovství České republiky, kam se dostalo top 8 hráčů, včetně nás dvou s Totíkem, takže tam ještě budeme mít šanci zabojovat o titul mistra České republiky, i když to budeme mít trošku těžké, jelikož první 4 nasazení jdou rovnou do winners bracketu. Já jsem obsadil nakonec těsně o jeden zápas 5. pozici a Totík 7. pozici, takže půjdeme z losers bracketu a nebudeme tam mít už šanci prohrát a zaváhat, tudíž budeme muset vyhrát vše, ale určitě do toho půjdeme naplno a pokusíme se urvat co nejlepší výsledek. Za mě, když jsme teď v tom lower bracketu, tak vím, že už nemůžeme prostě prohrát, bude to prostě buď a nebo a v dalším kole můžeme se chytnout do nás Dallasem a věřím, že jeden z nás zase se probuje do této dvojky. No.